vypadla. Není, nevypadla. Aha, je to kůži svůj auto. Vrata. Máš jde za sebe, jo? Dobrý, může. Já tě teď. Kam jde? Kadeš. Kadeš. To je skoro, na příjem. Prosím tě, potřeboval bych zdravotní stav paní. Záchranka na místo prvně nejela, protože neměla být zraněná. Prosím tě, ona říká, že nezraněná, ale byl to člověk do stromu. Ta záchranka na místo chci, aby prohlídla, jo, všem. Jo, a prosím tě, airbagy venku. Prosím tě, airbag venku je, airbag šoféra venku je a paní se zpřetěžena po zlavě, jo, všem. Jo, rozumím, a přibližnej věk mi ještě řekně. Vydržte s tím. Rozumím.